Ahoj, vítám vás u dnešního videa. V tomhle videu bych vám ráda ukázala pár svých úplně nejoblíbenějších výtvarných potřeb a materiálů, bez kterých se prakticky neobejdu. Pár z vás mi psalo, že byste o tohle video měli zájem, takže já doufám, že vám udělá radost a že tady třeba najdete nějakou inspiraci. Než se na to ale vrhneme, budu moc ráda, když tomuhle videu dáte like a přihlásíte si taky odběr na mém kanále. Nezapomeňte si v tom případě zapnout zvoneček, aby vám chodily upozornění, až vydám další videa, a my se můžeme vrhnout na to. Pokud mě sledujete trochu díl, tak možná víte, že moje úplně nejoblíbenější technika ze všech je olejomalba, takže pojďme začít rovnou u základu, a to jsou olejové barvy. V tuhle chvíli, co se týče výrobců olejových barev, tak mám dva absolutní favority. Prvním z nich jsou barvy značky Gamblin. Tyhle ty konkrétně tak jsem dostala od Chimeny na našem kurzu olejomalby, který se konal na začátku tohohle léta. A jsou to barvy, které já jsem si absolutně zamilovala. A můj druhý největší oblíbenec jsou barvy Michael Harding. Michael Harding jsou ručně vyráběné barvy z Anglie a je to víceméně ta úplně nejvyšší kvalita barev, jakou vy si na trhu vůbec můžete pořídit. Tyhle dvě značky já vlastně používám současně. Není to tak, že bych to střídala, jeden obraz malovala s Gamblinem, druhý obraz malovala s Hardingem, ale míchám je víceméně dohromady a ty barvy kombinuju. A zase, pokud mě už nějakou dobu sledujete, tak možná víte, že jsem taky obrovský fanoušek francouzský značky Sennelier. V tuhle chvíli od Sennelieru žádný barvy nevlastním, protože už jsem je všechny vymalovala. Každopádně, až mi nějaký dojdou, tak si určitě zase pár Sennelier pořídím, protože ty jsou taky skvělé. Potom tady mám něco, co už jste u mě možná viděli, když jsem se chystala na kurz olejomalby s Chimenou, a to je tenhle ten kufřík. Já se odsunu trošku dozadu, abyste mě dobře viděli, teda ten kufřík. Tohle to tak je vlastně takový dřevěný cestovní kufřík, který, když se mi podaří odevřít, tak uvidíte. Je to asi úplně nejlepší věc na cestování, jakou jsem si mohla pořídit. Vy si vlastně tady nahoru dáte plátno s tím, že tady to se dá různě polohovat, můžete si nastavit velikost a výšku, a tady dole tak potom máte skleněnou paletu. Za mě osobně sklo je asi úplně nejlepší materiál, na kterém vy můžete míchat barvy, protože se jedná o nesavej neporezní povrch, tím pádem vám nebudou tuhnout tak rychle a navíc se ta paleta skvěle udržuje, prostě tu barvu jenom voškrábete a máte zase čistou paletu. Takže za mě opravdu, pokud nevíte, jakou paletu si na olejomalbu pořídit, pořiďte si skleněnou. Na tomhle stojanu, nebo nevím, jestli tomu mám říkat stojan, tak prostě na tomhle kufříku je úplně ideální to, že je vlastně variabilní, takže dá se použít buď jako stolní stojan, položit na stůl, a nebo tady takhle ze zádu si ho můžete připevnit na stativ a používat ho vlastně jako stojací stojan v plenéru. A jestli je na něm něco úplně nejvíc geniální, tak je to to, že on je lehoučkej. Já ho víceméně úplně v pohodě udržím jednou rukou, on váží jenom nějaký asi 2,5 kg plus minus. Takže já se ho můžu úplně v pohodě strčit do batohu a víceméně ho na zádech téměř necítím, takže na cestování je to fakt úplná pecka. No a k tomuhle stojanku, tak tady mám ještě jednu věc, která vás možná bude zajímat. A tou věcí je tohleto. Ne, není to na lektvary do bradavic, ale je to čistič štětců. On se vlastně takhle vycvakne, takhle si to odevřete a já to teď teda úplně nechci naklánět, protože v tom mám terpentín a nerada bych se polila. Takhle tady uvnitř tak jsou takový dírky, je tam vlastně takový jako vyndavací sítko, já ho teda mám pěkně zaprasený. Pokud malujete olejem, tak si dovnitř nalejete terpentín nebo minerální líh. Já ho tam teďko mám a je to pěkně cítit. A nebo pokud malujete třeba akrylem, kvašem nebo nevím, akvarelem, tak si do toho nalejete vodu, a co je super, je to, že to neprotejká. Já bych opravdu za tenhle kotlík strčila ruku do ohně, protože jsem s ním cestovala fakt hodněkrát a ani jednou jedinkrát se mi nestalo, že by vytek nebo že by se to nějak odevřelo, takže na cestování je to opravdu úplně nejvíc bezpečná věc. Už mám pěkně zaprasený ruce. Předpokládám, že se dole v komentářích možná objeví dotazy, kde jsem ten kufřík anebo ten čistič štětců pořídila. Tak ani jednu z těch věcí jsem nekupovala v Česku. Ten kotlíček tak jsem objednávala na Amazonu a ten stojan nebo ten kufřík tak jsem objednávala na Jacksons, ale na Amazonu ho tuším taky najdete. Potom tady mám věc, kterou byste možná vůbec nečekali, že u mě uvidíte, a to je tohleto. Já vám to odevřu. A vy si teď určitě říkáte, ale Eli, ty přece nesnášíš akvarely, tak jak to, že nám ukazuješ akvarely jako svého oblíbence?
Nechte mě to vysvětlit. Tohle totiž vůbec nejsou akvarely. Je to tohleto. Já jsem si schválně schovávala krabičku, abych vám ji tady mohla ukázat, abyste viděli, jaký ten set mám, kdybyste si ho chtěli pořídit taky. Každopádně tohle jsou vlastně barvy na bázi Inkoustu. Jmenujou se Inktense, překvapivě, a vyrábí to značka Derwent. Víceméně jsou to barvy, se kterými vy můžete pracovat velmi podobně jako s akvarelem, prostě vezmete si štětec, rozředíte to vodou, malujete, ale co je na nich zajímavé, je to, že oni jsou permanentní po zaschnutí. Když byste chtěli nanášet třeba další vrstvu akvarelem, tak ta vrstva pod tím se vám pořád bude do určité míry rozmejvat. Zatímco tohleto se vám rozmajívat nebude. A mě na nich upřímně úplně nejvíc zaujala jedna věc, a to je výběr barev, který tady v té sadě jsou. Hrozně mi fungují dohromady, strašně dobře se mi s nima pracuje, úplně nejvíc miluju tuhle tu zelenou. Mně přijde, že se dají daleko líp kontrolovat, máte nad nima větší kontrolu a víc tu barvu ovládáte, což akvarel dost často neovládáte a ta barva si prostě na papíře dělá, co chce, a mně to přijde strašně děsivý. A ten pocit u tohohle nemám, protože tyhle barvy mě jako poslouchají. S tím, že já ještě hodně k této sadě používám derventácký waterbrush, který vlastně byl součástí této sady. Jedinou věc, kterou bych tomu vytkla, je ta, že se nevejde sem, ale jakože o milimetr. Prostě o tady ten konec zakulacený, který tam vůbec nemusí být, vy tam prostě ten štětec dovnitř nedáte. A kdyby tam ten konec nebyl, tak ho tam dáte. To je upřímně asi jediná věc, kterou bych té sadě fakt jako vytkla, protože vy, když ho chcete dát tady dovnitř, tak ho musíte rozložit, což je extrémně nepraktický, takže já ho stejně pořád tahám v penále. Nevadí. Není každý den posvícení, nemůžu mít všechno, že jo? Ještě tady mám jednu věc, kterou hodně často s těma Derwent barvama používám, a to je tohlensto. Není to nic extra speciálního, je to prostě rozprašovač na vodu. Používám ho na kváš, používám ho na akvarel, používám ho i na tyhlensty barvy. Je super, že je prostě maličkej, skladnej, strčíte ho do penálu a no, u Derwentu ještě nějakou chvíli zůstaneme, protože jako další na seznamu mám jejich drawing pastelky. Jsou to pastelky, které mají relativně široký průměr a i dost širokou tu tuhu vevnitř, ale zajímavý je na nich to, že se vyrábí jenom asi 24 odstínů, s tím, že jsou to takový hodně jako zemitý přírodní tóny, a jsou to pastelky, které mají úplně neuvěřitelnou pigmentaci. Já jsem ještě v životě neviděla takhle pigmentovaný pastelky, a to, že jich teďko mám doma dost. Oni jsou docela hodně měkký a moc dlouho neudrží špičku, takže pokud to máte na nějaký detaily, tak to pro vás to pravý ořechový asi nebude. Ale mají úplně fantastickou máslovou texturu, strašně dobře se roztírají, nehledě na to, že mě úplně neuvěřitelně baví i ty barevné tóny. Já teda sice ty jejich odstíny miluju úplně všechny, ale jestli je nějaká barva, na kterou bych opravdu nikdy v životě nedala dopustit, tak je to jejich bílá. Protože ta bílá pastelka z drawing řady je úplně neskutečná. Je nádherně sytá, nádherně pigmentovaná, nádherně zářivá a je úplně fantasticky vidět na nějakém tmavém podkladu. Takže jestli hledáte sytou výraznou bílou pastelku, je to tato. Já už jsem vám ji ukazovala u mě na Instagramu ve stories a několik z vás mi psalo, že si ji hned koupili a že jste z ní byli naprosto nadšený, takže tohle, pokud máte rádi pastelky, pokud kreslíte pastelkama, tak je totální must have. A abych tady půlku videa nemlela jenom o Derwentu, tak se pojďme vrhnout na další bod, protože jako další tady mám štětce. Já jsem si tyhle ty štětce pořizovala na kurz oleomalby s Chymenou a jsou to štětce, kterými doporučovala přímo ona, a upřímně jsou naprosto geniální. Já doufám, že to bude vidět, ale je to značka Rosemary a jsou to ručně vyráběné štětce z Anglie. Nejsem si úplně jistá, jestli se dají koupit v Česku, já jsem je objednávala přímo na jejich stránkách. Mám tady takovej mix, tyhlety tak jsou vlastně z pravýho jezevčího vlákna, nevím, jestli to skloňuji správně, ale myslím jezevce, ne jezevčíka. Tady mám potom mop z kozího chlupu, ten je úplně fantastický na blendování. A potom tady mám tyhlety,
to je syntetický vlákno. Jsou to vlastně plochý štětce, ale mají hodně dlouhý vlákno. A to dlouhý vlákno je upřímně věc, kterou já jsem si v poslední době neuvěřitelně oblíbila, protože mi přijde, že se mi s tím pracuje mnohem líp a vlastně máte daleko větší kontrolu nad tím štětcem, což je docela paradox, protože to vlákno je delší, abych upřímně čekala opak. Takže tohleto jsou teďko moji úplně největší oblíbenci, co se týče štětců. Upřímně, až jednou nebudu vědět, co s penězma, tak si od Rosemary koupím úplně všechny. A abych nezapomněla, tak potom tady od Rosemary mám ještě tenhle ten. Má takovou hodně tvrdou, hodně rozčepířenou štětinu. A je to štětec, se kterým se úplně fantasticky dělají struktury třeba stromů, větví, nebo když potřebujete třeba nějakou trávu a takhle, tak prostě je to štětec na struktury. Jsme skoro na konci, já tady mám poslední věc ze seznamu a je to sice takovej detail, drobný detail, ale velmi podstatný detail a jsou to tyhle ty tušky. Jsou zase od Derwentu, jedná se o řadu Sketching a jsou to klasický grafitový tušky, který mají ale zase hodně široký průměr a hodně širokou tu tuhu. Díky tomu, jak jsou široký, tak jsou úplně neuvěřitelně příjemný do ruky, hrozně hezky se s nima pracuje. Já vím, že si teď možná říkáte, proč tady dělám takový halo jenom kvůli grafitový tušce, ale řekněme si to na rovinu, ono najít dobrou kvalitní tušku na kreslení je občas téměř jako nadlidský výkon. A úplně upřímně, já si občas říkám, že tahle tuška je to, co mi v uměleckém životě chybělo. Tak jo? A jsme na konci. Úplně upřímně, oblíbených výtvarných potřeb mám opravdu spousty a mohla bych tady o tom mluvit klidně hodiny. A pokud byste náhodou chtěli pokračování mých oblíbených výtvarných potřeb a chtěli byste, abych vám ukázala nějaký další moje oblíbence, tak mi to určitě dejte vědět dole v komentářích. Zároveň mi tam taky můžete napsat, jestli jste v tomhle videu objevili něco zajímavého, anebo se mnou a s ostatními podělte o nějaké vaše oblíbence. Pokud vás video bavilo, budu moc ráda, když mu dáte like a přihlásíte se taky odběr na mém kanále. Nezapomeňte si v tom případě zapnout zvoneček, aby vám chodily upozornění, až vydám další videa. Tady na obrazovce najdete nějaký další videa z mýho kanálu, který by vás mohly bavit a já se na vás budu těšit zase příště. Tak zatím ahoj!